Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou dětěně 4, jsme v prvním cvičení a máme zde ještě jedno interaktivní cvičení. Prosím, poslouchejte kolegu. Ošetří. A nyní mi toto slovo nadiktujte po slabikách, já ho složím. O. -šet Výborně, dál. Dědeček. Dě, d, ček. Na zimu. Pozor, teď se nejedná o jedno slovo, ale předložkové spojení, předložková vazba. Takže máme předložku na, a slovo zimu, mu, ale čteme to na zimu. V létě. V létě. Přečtete ještě jednou dohromady. V létě. Na podzim. Na. Pod zim. A přečteme dohromady. Na podzim. Pozor, slovo. Společně. Spo, leč. A kde pak mám mě? Ano, Na... děkuji za radu. Společně. Na jaře. Předložka. Na. Já ja že. Slovo. Babička. Ba, bička Výborně. Agátka nás chválí, protože jste dokázali skládat nejenom slova, ale i předložková spojení.